Ahoj, já vás zdravím všechny, tady je Vlasta. Zdravím všechny a hlavně zdravím vás, kudrnatý, protože to je boží. A co v dnešní době dělat? Být krásný. Tady i tady. Dneska jsem si umyvala hlavu a ukážu vám přípravky, které jsem použila a co zkouším. Tak první je kartáč na vlasy Denman. Nechala jsem se inspirovat internetem, jak krásný budou udělat kudrliny. A asi jsem udělala chybu, protože jsem na vlasech nic neměla, to znamená, že jsem přejížděla tak tím tahem a vlasy se úplně narovnaly. Takže v momentě, kdy jsem tam už dala nějaký ten kondicionér, tak už jsem do toho nechtěla šahat. Takže mám ho a budu ho zkoušet a ještě se podívám, jak to správně používat, protože se mi to zdálo hodně dobré a věřím, že to bude dobré, jen se to s tím naučit, ale to je u toho všeho. Tak, já jsem měla tady šampon ze Siberiky a ještě ho chci dopotřebovat, protože si myslím, že je takový přírodní a je dobrý, ale vylepšila jsem si ho tím, že z domácích zásob, a zásoby mám velký různých vlastně věcí, které jsem si sama vyráběla a dala jsem tam amnu, která by měla ty vlasy krásně vyhladit. Takže to budu teďka používat, než to dopoužívám, takže proč ne? Tady mám další přípravek, už to není originál, to je apotéka, Havlíková apotéka. Tenkrát jsem si koupila octový oplach a hodně se mi to líbilo. Tahle lahvička stala 280 korun. A protože jsem holka šikovná, tak jsem se podívala, jak je tam složení. Dala jsem vodu, jablečný ocet a esenciální olej, který mám doma. A udělala jsem si vlastní oplach a tohle už používám asi 2 roky ještě, aniž jsem věděla o metodě Carliger. Takže octový oplak se má používat jenom jednou týdně, já si hlavu umývám jednou týdně, takže to je dobrý. Tak, co jsem si pořídila tyhle 2 přípravky Cantu? Tak, první je kondicionér a druhý je aktivátor krém. Takže kondicionér na umývání, jako voš, a druhý na aktivaci. Tak je to hodně hustý, takže já než to takhle natřepu z toho, tak mě to jakoby trvá. Do vlasu jsem to dala a přijde mně, že to je hodně těžký, takže asi nepoužívat až tak. Často teďka mi něco tam spadlo. Jo, ještě mám jeden přípravek, ten mám v koupelně, tak ten donesu. Tak a ten přípravek je Balea All Repair a je to špíluňk. Takže kondicionér a ten jsem používala teda v průběhu týdne, kdy jsem si ho zředila s vodou, trošku oleje a vmačkávala jsem si ho do vlasu. Protože vlasy jsem si opravdu týden neumývala, takže jsem to nechala prostě působit, takže byly takový už hodně, hodně těžký. To jsou všechno mý zkušenosti. Tak další, co jsem na internetu viděla, že je dobrý a přijde mně to taky od Garnier Fruits a tady to je makadamový olej, takže maska. Voní příjemně a mám týden a už je půlka pryč, takže to chci vidět, jak ty masky, ty vlasy budou prostě nasávat. Tak, já jsem si ještě tady vyrobila masku z jílu a z amly, takže jsem si udělala takovou trojkombinaci, arganový olej, maska a tady ta amla, protože mně přijde opravdu, že do těch vlasů bude dobrá. A dala jsem si tam i jíl bílý a růžový. Všechno mám jako zásoby doma, jo. Protože nikdy nevíte, co bude potřeba, jo. Takže tohle já mám doma, takže jsem za to vděčná, no.
A ještě aloe vera mám. A tu jsem taky si teďka využila. A to je dobrá. Další video. Takže arganový olej. To byla maska. Takže já jsem si pořádně. Ještě stop. Já doufám, že to bude srozumitelný, protože jsem zapomněla na jednu věc. Teď tohle je starý socialistický takový jakoby hřebínek. A protože jsem chtěla kartáč na masáž hlavy a nikdy jsem si to nedělala, takže já prostě objevuju úžasné věci. No a v týdnu, když jsem si je donesla, tak jsem si to do ty hlavy začala tak pěkně dávat. Tak se mě prokrvila hlava, že věřím, že mě přišly i skvělé nápady. A já jsem tohle použila prostě na masáž do před umýváním. Jo, takže jednoduchý, tady ten stál 20 korun, viděla jsem, že ho mají i za 10, ale ten byl hodně tvrdý, takže doporučuji si to takhle vyzkoušet, protože to tvrdý už by bylo asi do těch vlasů moc. Takže jednoduchý způsob, jak si udělat skvěle masáž. A já jsem si ještě na tu masáž udělala takový prostě olejíček před tou maskou, takže masáž, masku, a pak jsem ještě si teda masírovala šamponkem, takže tyhle dva jsem si šamponkovala, to jsem si spláchla, dala jsem si tam ještě jakoby poslední tady ten kovoš a pak už jsem teda pokračovala. Fén, difuzér a finále. Co finále? Protože když jsem si tam dala ten aktiv krém, tak si říkám, jo, je to, ale potřebuju to oživit, ty vlasy. A co? Takže prostě tady jsem měla candy oil, takový s tím hedvábím, jako prostě tenkrát stál nějaký 400. Tak jsem ho používala, zůstal mě arganový olej a já jsem si tady namíchala tyhle dva přípravky. Dala jsem si tam konopný olej, zase zásoba z lednice a trošku ricinového. Takže tohle mám takovou směs olejčku. Jo, a ještě tam mám jeden olej, který bych si tam mohla přidat, který mě přišel v pátek s tím hřebenem jako vzorek od Renatky. Tak ten si tam určitě přidám a chtělo by to tam i nějaký konzervant, ale já věřím, že tohle rychle spotřebuju, protože při každodenní péči ten olej asi bude nejvíc potřeba. Takže to je za mě všechno, co jsem dneska použila. A asi půjdu nakoupit nějaký chleba. Takže mějte se krásně, buďte krásný a příště něco pro pány. Mějte se.